Nazdar kamarádi, tady Adamko, vítám vás u nového videa. V dnešním videu se podíváme opět na Betano online kasino a na jejich Betano na dílku. Dneska by to měl být třetí den, tak já vám to tady přepnu a jdeme se na to podívat. Ahoj kamarádi, při nové registraci na Betánu použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 450 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. Tak kamarádi, Betano si tady pro nás připravilo na dnešek 6. prosince 80 free spinů. Samozřejmě musím podotknout jako v každém videu, když budete plnit etapy, tak musíte splnit veškeré etapy, abyste na konci dostali tu hlavní odměnu. Jo, tu hlavní odměnu, kdo neviděl, tak je to v předešlém videu, někdo vám tady vyskočí v kartě, hodí vám to tam editor. A můžete se na to podívat, sám jsem vysvětlil veškeré odměny za všechny etapy. Takže nesmíme zapomenout na jednoduchou věc, musíme kliknout na zúčastnit se. A dneska musíme protočit 1200 korun na automatech Kajot a vyhrajeme 80 free spinů na Multivegas 81. Takže 1200 korun, takže myslím si, že když nás to hodí na Multivegasku, tak bychom to mohli zahrát na Multiplayce, protože jako Multiplayka, Multivegaska, chápete? Jo, ale my nemůžeme, protože my to musíme protočit na Kajotu. Já jsem trošku jantár. To nevadí. Hodíme tam něco od Kajotu a přemýšlím, co tam hodíme. Simple Dubes 81, úplně jednoduchý. Takže potřebujeme protočit 1200, což je 24 otoček za 50. No, tak pustíme nejdřív 10 a uvidíme. Jsem zvědavý, jestli nám tam něco pošle. Třeba nám to ještě mohlo hodit nějakou hezkou, sázka se nezdařila, navrát se na hráči, tak ještě jednou. A, už. Musím trošičku pomalejc. No, budu doufat, že na tam něco přistane. No, ale jestli ne, tak se samozřejmě nedá nic. Hele, no jo. 800 doma. Akorát, počkej, 800. Což znamená, ježiš, já jsem teďka nespočítal, kolik by mi mělo správně zůstat. No, to nevadí. Samozřejmě 800 a mám protočit 1200. Takže bych 11600 bez výhry bych měl mít. 11600 už bez žádný výhry a měl by to být protočený. Tak, teďka ještě teda 8 otoček předpokládám. Jo, říkám to správně. No! No, kamarádi, tak máme protočeno 400 korun, takže to není zase tak hrozný. A teď, když se podíváme tady do Vegas her, do Betano na dílky, tak máme splněno. Máme pro dnešek splněno a 80 free spinů na Multivegas 81 budeme mít tady. Samozřejmě, než se to započte, jo, máme to tady už. Otočky zdarma 80, takže samozřejmě budu pokračovat dál. Nezapomeňte, že v neděli budeme streamovat Betano, tam rozdáme hromadu free spinu a otevřeme si tam tyhle ty veškeré free točky, které já tady z té Betano nadělky kompletně nazbírám. Takže už máme hotový 3 ze 7, takže máme tady, ještě dneska je středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle a v neděli tady pojedeme stream. Takže budeme ukončovat společně etapu a roztočíme si veškerý free točky, který tam my máme. Tohle to je všechno, kamarádi. Držím palečky při etapě, mějte se krásně a uvidíme se zase zítra u dalšího videa, co si pro nás Betano.